Vítám vás v Bulharech, v malebné obci pod Pálavskými vrchy, na pravém břehu řeky Dyje, za Novomlýnskými nádržemi. Díky krásné okolní přírodě jde o velmi oblíbenou lokalitu milovníků vína, folkloru a rybaření. K současnému rozvoji obce na okraji Lednicko-Valtického areálu přispívá i množství vyhledávaných stezek a cyklotras. Pokud hledáte bydlení pro velkou rodinu, nebo pokud hledáte dvougenerační bydlení, jste na správné adrese. Pro ty podnikavé z vás se nemovitost nabízí i ke komerčnímu použití. Pojďte se podívat.